den, vážení diváci. Vítám vás u posledního dubnového zpravodajství Strakonické televize. Ve Volenicích uctili památku obětí z transportu smrti. Závodníci 50. ročníku rally Šumava projížděli také Strakonickem. Bývalí žáci vzpomínali na svého pedagoga Vojtěcha Hrubého. Žáci Volenické školy společně se svými učiteli položili věnce a květiny k památníku 7 vězňů z transportu smrti, kterým se sice 20. dubna 1945 podařilo uprchnout z vlaku na Katovickém nádraží, ale při pronásledování byli SSáky zastřeleni. Krátce po 8. hodině raní se nad železniční stanicí Katovice objevily dvě stíhačky typu P-47 Thunderbolt. Po rychlém úvodním přeletu oba Thunderbolty okamžitě zaútočily na vlak. Toho času se podle svědků část vězňů pohybovala pod dozorem stráží SS v prostoru nádraží. V nastalém chaosu se stráže skryly a nechali vlak na pospas stíhacím bombardérům. V některých stále ještě uzavřených vagónech se však nacházeli vězni bez možnosti ukrýt se před americkými kulomety. A když se tohle semlelo, tak otec prostě vyrukoval, že by mohli jít ty vězně pustit. Z vlaku se rozprchlo asi 150 vězňů do všech světových stran, většina z nich se ale po odletu amerických letadel vrátila zpět k přepočítání. Po těch, kteří utekli, začali stráže okamžitě pátrat. Nedaleko nádraží, přímo v katastru obce Katovice, byli jedním z SS-manů zastřeleni dva uprchlíci v obecním lese a další dva přišli o život v lese Hůrky. Tyto čtyři oběti jsou pochovány v takzvaném hrobě trestanců na katovickém hřbitově. Dalších 7 trestanců nalezlo svou smrt u osady Sloučín na poli rolníka Pavelce. Podle svědků se jim stalo osudným zdržení pro kousek chleba u pracovníků v tehdejší cihelně. Ty trestanci, ty byli napaden nebo nalezen tím Němcem. Já vím, že byl jeden, jestli bylo víc, to nevím, ale já vím jenom o jednom. No a ten Němec šel po téhle cestě s nima, no a šel na to místo popravení. A ty byli tadyhle v těchto místech popraveni. Pravděpodobně zezadu. Přesto se většina uprchlíků dočkala konce války díky statečnosti a pomoci místních lidí. Pro dnešní generaci už je možná nepochopitelné, že jim za to hrozil trest smrti. Například tatínek paní Kouřimové vykopal ve svém lese jámu, ve které se uprchlí vězni skrývali, a jeho malá dcerka jim tam nosila jídlo. Jídlo ráno, protože jsme sem šli ráno v 5:30 do školy a zrovna tím lesem, co jsme tady, to byla polní cesta, žádná silnice, ne? A tak jsme jim nosili do té jámy vždycky hrnec polívky nebo mlíka a chleba, aby tam byli celý den skovaní. Pro dnešní školáky je tato 70 let stará událost už jen součástí dějepisu, kterou je ale nutné si neustále připomínat. O transportu smrti se voleničtí žáci dozvídají různými způsoby. Tak něco od svého strejdy, který vlastně v té době byl malý kluk, a něco ze školy, hodně ze školy. Vzdát úctu obětem z transportu smrti na volenický hřbitov chodí školáci kolem 20. dubna již 25 let. S nimi přicházejí i jejich hosté. Letos se pietního aktu za město Strakonice zúčastnila taky místostarostka Helena Brejchová. Já jsem tu poprvé a jsem skutečně velmi mile překvapená, jak ten pietní akt probíhá, jak se obec Volenice stará o to, aby byl důstojný. V loni se obci Volenice podařilo získat peníze z jeho českého kraje na nový hrob. Do něhož byly uloženy ostatky vězňů z transportu smrti. Leží v něm 6 obětí z toho transportu smrti, jinak bylo 7 obětí a jednu oběť si převezli rodina do Prahy. Valná hromada akciové společnosti Teplárna Strakonice odvolala dosavadní členy představenstva a dozorčí rady. Novým předsedou představenstva se stal starosta města Břetislav Hrdlička a jeho členy Marcela Vlčková, Pavel Mareš, Pavel Zach a František Marek. Předsedou dozorčí rady byl zvolen Josef Štrébl. Členy jsou Josef Moučka, Josef Zoch, Jan Svoboda a Josef Lukeš.
Členové nově zvoleného představenstva a dozorčí rady se dohodli na pravidelných jednáních každý týden. Přivítejme jaro v čistém městě byl název akce pro dobrovolníky, kteří se podíleli na společném úklidu svého města. Výzvu vyslyšelo asi 170 lidí, kteří v 15 vytipovaných lokalitách sebrali přes 4 tuny odpadu. Novým předsedou komise pro dopravu se stal Rudolf Oberfalzer, kterého jsme se zeptali na priority komise ve volebním období 2014 až 2018. Kromě takové ty běžné dopravní agendy, kterou vyřizujeme na základě podnětů občanů, tak jako takovou hlavní prioritu jsme si dali to, že uvedeme do provozu schopného stavu městskou hromadnou dopravu, tak jak jsme uváděli i v našem předvolebním programu. Zároveň postupně chceme zavést tuto městskou dopravu zdarma pro všechny obyvatele Strakonic. V tuhle chvíli, jak víme, zatím jezdí seniori zdarma, ale od příštího roku bychom chtěli, aby i žáci jezdili zdarma. A dalším takovým hlavním úkolem je vyřešit systém parkování ve městě a ve spolupráci s poradním sborem architektů vymyslet po zprovoznění severního půlobouku vůbec dopravu a tranzit městem jako takovým. A nyní mám pro vás několik upozornění. Termín konání oslav konce druhé světové války ve Strakonicích se přesouvá z 5. května na 8. května. Z tohoto důvodu je přesunuta i úplná uzavírka místní komunikace, včetně parkovacích stání v ulici Na Dubovci. Čas uzavírky od 13 do 16 hodin se nemění. Ještě do konce dubna je možné na městský úřad zasílat připomínky k připravovaným novým jízdním řádům městské hromadné dopravy ve Strakonicích. Připomínky lze zasílat na adresu vedení města, odboru dopravy nebo dopravci ČSAD ST Trans. Poslední upozornění se týká změny termínu veřejného zasedání městských zastupitelů. Původně naplánovaný termín 29. dubna byl přesunut na 13. května. Před 100 lety se narodil pedagog, folklorista a zakladatel strakonické rudácké muziky Vojtěch Hrubý. Ve Strakonickém kulturním domě na něj v pořadu Hejbejte se kosti moje zavzpomínali jeho žáci, přátelé a hosté. Byla to náhoda, že v srpnu 1969 přijel na dudácký festival do Strakonic Vojtěch Hrubý, tehdy 54-letý učitel Lidové školy umění ve Zruči nad Sázavou. Když se dozvěděl, že ve Strakonicích schánějí nového ředitele Lidové školy umění, přihlásil se a ještě v prosinci téhož roku se s rodinou nastěhoval do města Dudáků, v němž se stal ředitelem Lidušky a učitelem hry na housle. Svým žákům ve Strakonicích se Vojtěch Hrubý plně věnoval. Už na počátku 70. let založil dudáckou muziku Lidové školy umění a později další dvě skupiny, chlapeckou a dívčí. Muzikantova duše se musí s nástrojem propojit, vštěpoval budoucím muzikantům. Pan Hrubý byl člověk, který měl v sobě ohromný životní optimismus, ohromnou jiskru. Byl to člověk, který prostě prožíval ten život srdcem. A předal nám v podstatě muziku, nejen nás naučil hrát, ale ta hudba vlastně byla takový jako jeho životní názor. Na počátku 80. let stanul Vojtěch Hrubý jako umělecký vedoucí v čele nově založené strakonické dudácké muziky, která působí ve Strakonicích již 32 let. Velkou láskou Vojtěcha Hrubého bylo Chocko, kam pravidelně jezdíval čerpat inspiraci pro svou národopisnou práci. Není divu, že na vzpomínkový večer přijeli taky muzikanti z domažlické dudácké muziky. Byl pro ně sluníčkem, které propojovalo dudácký region. Milá atmosféra i to, že se k Vojtěchu Hrubému hlásí všichni jeho bývalí žáci, dojalo členy rodiny, kteří přijeli na pozvání organizátorů vzpomínkového večera.
No já jsem potěšen, protože jsem vůbec netušil, že oslava z těch narozenin mého otce proběhne v takhle velkolepém, přátelském a nadšeném duchu. Musím říct, že teda s bratrem a s tetičkou, která tady zastupuje dnes večer maminku, tak jsme měli teda na krajíčku velice často. Ten můj pocit, jednak teda jsem smutná, že už tu není. Já ho měla strašně ráda, švagra. Všechno jsem s ním sdílala, ostatně všechny festivaly, všude jsem ho doprovázela, tehdy jsem ještě měla auto, dovážela. Znám všechny kluky, teda z muziky a teda bylo to překrásné. Bylo to tak krásně zorganizované, tak dojemný, decentní k tomu, opravdu překrásné. Hlavním organizátorem večera vzpomínek na laskavého učitele muzikantů byl vedoucí strakonické dudácké muziky Pavel Eremiáš. Ten k tomu měl ale ještě jeden důvod. Já si myslím, že jako ten Vojta byl nedoceněný tady ve Strakonicích trochu, protože byl tady pan Režný sice, který ale se zabýval sběrem folkloru a vedením prachinského souboru, ale jako ne, další, vychovat další jako generaci těch dudáků a to vlastně se tady nikdy v hudební škole neučilo a to vlastně tady byla jeho práce toho Vojty Ryby, jo. Při příležitosti svých narozenin a s ohledem na zásluhy o zachování a pokračování dudácké tradice požádali členové strakonické dudácké muziky vedení města o udělení čestného občanství Vojtěchu Hrubému in memoriam. A pojďme ke sportu. Vítězem jubilejního 50. ročníku Rally Šumava se stal Jan Kopecký s novým vozem Škoda Fabia R5, který si na této soutěži odbil svou premiéru. Na druhém místě se umístil francouzský jezdec Brian Baffier na voze Citroën DS3 R5 a třetí příčku obsadil Pavel Valoušek se Škodou Fabii S2000. Jednou ze zajímavostí letošní Šumavy byl i start zpěváka Daniela Landy s vozem Škoda Fabia VRC. V prvním soutěžním dni ho ovšem zradila spojka a ke konci druhého soutěžního dne se dopustil jezdecké chyby a skončil ve vysoké rychlosti mimo trať. I přesto Dan Landa hodnotil svůj návrat na české rallyové tratě v kladném duchu. I letošní rally Šumava projížděla strakonickým regionem. S populární Šumavou se souběžně jel i 24. ročník Historic Vltava Rally, který byl součástí evropského šampionátu historických vozů. Tuto soutěž ovládly kultovní vozy Porsche 911, zvítězili Švédové Mats Mirsel a Esko Juntila. V rámci národního šampionátu byly nejrychlejšími Jihočeši Jan Krejča a Pavel Šárka s vozem Škoda 130 LR. Třicátého jubilejního ročníku běhu Mufloň stezkou v Katovicích se zúčastnilo 118 závodníků. Délka trati byla úměrná dané věkové kategorii. Ti nejmenší absolvovali běh na 100-metrové dráze na Ostrovci. Kategorie mužů a juniorů naopak vyběhla na nejdelší 7-kilometrovou trať kolem Katovické hory. Pořadateli letošního ročníku byly Atletika Katovice, Základní škola a Mateřská škola Katovice a Městy z Katovice. A jak závodníci dopadli? Kdo doběhl do cíle, dostal sladký perníček. Kdo se umístil na prvním až třetím místě, získal medaili, diplom a věcnou cenu. Věkových kategorií bylo hodně, a tak se alespoň podívejme, jak dopadla ostře sledovaná kategorie mužů a juniorů. Na prvním místě se umístil Adam Nejedlý z Atletiky Katovice, na druhém Miloš Matějka a na třetím Jaroslav Vlasák, oba AVL Stříbro. Vážení diváci, to je z našeho dubnového zpravodajského bloku vše. Přeji vám krásné májové dny.